Ten číslo 13, Pilková 96, Šinfeldová Andrea. Na 13, Pilková Šinfeldová. Číslo 14, Rajmanová Marcela, Kotláriková Lada. Na 14, Rajmanová Kotláriková. Takže na ten číslo 13 Vytvarová Štěpánka, Šinfeldová Andrea. Na 13 Vytvarová Šinfeldová. Číslo 11 Macharová Eva, Rédlová Žaneta. Na 11 Macharová Rédlová. Yes, keep it going.
Až to bylo nervózní zase. Nature. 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 Nature.